Druhou největší sbírkou 3D modelů budov v aplikaci Google Earth hned po Praze se může nyní pochlubit město Cheb. Počet naskenovaných a zpracovaných domů a památek v historickém centru města se již blíží třem stovkám. První chebské modely se začaly objevovat na začátku letošního roku. Celá památková rezervace by měla do konce roku být zpracována. Do aplikace se tak dostane i Chebský hrad, komplex Františkán, západu České divadlo nebo poutní místo Maria Loreto. Výroba jednoho modelu vyjde město zhruba na tisíc korun. U některých památek je navíc možné díky této aplikaci nabídnout i virtuální prohlídku interiéru a popis místa. Pro miliony turistů z celého světa také bude dostupná virtuální turistická trasa městem a průlet nad jeho historickou částí.